Dobrý den, vítám vás u videa o solích kyslíkatých kyselin. Jak přijdu na to, že sírany a syřičitany mají oxidační číslo minus 2 a dusičnany mají oxidační číslo minus 1? Soli jsou tvořené z kyselin. Pokud si kyseliny rozdělíme na kationty a anionty, můžeme zjistit oxidační číslo solí. Pojďme na konkrétní příklady. Za prvé kyselina sírová H2SO4 tu rozdělíme na dva vodíkové kationty a síranový aniont. Tvoří tedy soli sírany, které mají oxidační číslo minus 2. Kyselina siřičitá H2SO3 se rozdělí na dva vodíkové kationty a na siřičitanový aniont. Syřičitany mají tedy oxidační číslo minus 2. Kyselina dusičná HNO3 se rozdělí na vodíkový kationt a dusičnanový aniont, Vidíme, že tam je oxidační číslo minus 1. Kyselinu dusitou rozdělíme na vodíkový kationt a dusitanový anion. Dusitany mají tedy oxidační číslo minus 1. Kyselina chlorista je tvořena vodíkovým kationtem a chloristanovým aniontem. Chloristany mají oxidační číslo minus 1. Kyselina chlorná HClO je tvořena Vodíkovým kationtem a chlornanovým aniontem. Chlornany mají tedy oxidační číslo minus jedna. Kyselina chlorečná. Tu rozdělíme na vodíkový kation a chlorečnanový aniont. Chlorečnany mají tedy oxidační číslo minus jedna. Kyselina fosforečná H3PO4 je rozdělená na tři vodíkové kationty a fosforečnanový aniont. Fosforečnany mají tedy oxidační číslo minus 3. Kyselina uhličitá H2CO3 je rozdělená na dva vodíkové kationty a uhličitanový aniont. Vidíme, že oxidační číslo je minus 2. Tak, vy máte teďka dvě možnosti. Ty soli se můžete buď to naučit naspamět, jejich oxidační čísla a jejich vzorce, a nebo, jelikož umíte vytvořit vzorec kyselin, tak si z nich můžete vždy odvodit vlastně vzorec soli. A vždycky to budete mít sebou, protože to máte v hlavě. Je to na vás. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Teď už budete mrskat jednu sůl za druhou a mějte se krásně.